Takže čau, já jsem Eddie a vítám vás u 6. dílu ze série From Zero to Hero. A dneska se podíváme na druhou polovinu pack openingu, Toty pack openingu. No a jak asi víte, tak to točím hned potom, co jsem točil ten první a z něho jsem fakt mega zklamaný, jelikož to byl snad nejhorší pack opening, co jsem kdy viděl. Každopádně budu rád, že se mě podíváte a chtěl bych se omluvit za ty reakce, co jsem tam měl, ale prostě jsem byl naštvaný. Takže doufám, že tady tenhle ten pack opening to napraví, jelikož tady máme mnohem lepší balíčky, nebo mnohem ne, ale máme tady o dost lepší balíčky. No a já bych rád přece alespoň něco z toho utržil nějaký peníze, jelikož prostě bych rád přidal nějaký nový postřed do týmu a vylepšoval ho, jelikož bylo přece jen 30 balíčků a 30 balíčků tam prostě nějaký walkout musí být. No a v tomto videu bych rád viděl dva walkouty, jelikož to minulém nebyl ani jeden, tak tady si přeju dva, aby to bylo aspoň trochu fair. No a my se podíváme na první balíček a bude to balíček za těch hráčů, kde toho moc nečekám, ale dělal jsem to v těch SBCčkách o ikonu, jak tam stačí dát 11 zásných zlatých stříbrných hráčů a dostane za tenhle balíček, aby se vyplatilo, takže jsem to udělal o hodně ikon. Teď jsem si uvědomil, že jsem ten první balíček vůbec nenahrál. Bohužel jsem to zapomněl nahrát, takže až od teďka to nahrávám. Každopádně nic tam nepadlo, takže se vlastně nic nestalo. A my se podíváme na ten druhý balíček, kterýho by už mohlo něco padnout. Ale v tomto peku nic nečekám, walkout vůbec ne. Walkout taky, že nepadne. Bod to nebudem, bude to hroťák. Konaté. Takže začátek tohoto peku openingu. Nic moc a hodně duplikátů hlavně, což se bohužel nemusí vyplatit a vypadá to, že tady ani žádný hráčů stát nebude, no já to projedu a pak se vám ozvu. První dva balíčky nepřinesly ani 82 plus hráče a my si otevřeme balíček, kterým nám padne 6 zlatých hráčů a 3 zásný, takže šance, že tam třeba ani nebude rare zlatý hráč, ale třeba to, že my ho jdeme otevřít, když tady toho moc nečekám, tak něco může padnout, třeba i walkout to nebude. Walkout to nebude, ale to už jsme si zvykli. A ona to bude rare karta, SOZ, zahavy ne. Já jsem to zjistil dobře, ale to mi je úplně k hovnu, byl bych radši, kdyby padl aspoň walkout, jenže ten v dnešních dvou videích asi neuvidíte podle toho, jak to padá. Já vím, že ty packy nejsou nejlepší, ale prostě, kdyby aspoň ten jeden walkout tam padl v tom prvním videu, ale to, co tam padlo, to pošlete sami prostě. To si snad ani nezaslouží komentář. Jediný, co na tomhle pack openingu zatím pozitivní, je to, že aspoň ty silvery mají nějakou hodnotu kvůli těm ligovkám, ale jinak by to byla fakt bída. Takže mám jediný štěstí, že aspoň tam to prostě nějak tak dobrý je, ale i tak prostě bych čekal mnohem víc a já doufám, že se to ještě vrátí, jelikož prostě už musí něco padnout. Už musí, i kdyby nechtělo a my to načneme asi tady jakým packem. Dáme si prvotřídní balíček hráčů Elektra. Opět bez walkoutu, haha, jak nečekané, že ano. A bez boardu, to jděte do prdele. Nápadne Gnabry. To není možný, no tak. EA. Ale ten je nějaký 2K. Ne, nejde vůbec za ně. Takže tady to vypadá, že opět nějak neuspějeme a až to udělám, tak se vám osvědčím. Máme za sebou 4 packy, z čehož 2 byly aspoň trochu solidní a neviděli jsme ještě ani board kartu a já bych to rád odstartoval boardem, takže my se podíváme na zvláštní hráč s celkovým ohodnocením 82+. Pojďte. Prosím. No walkout. Tady už nemůže být 82, prosím. Je to board, je to aspoň ten board. Já Kagawa. Kagawa. Ne. Ne, nejlevnější za 82, co existuje. Ten nemá snad žádný stat dobrý. A 86 dribbling, to je všechno. Takže my tento pack jsme promarnili, vyhozený koliny za další hráče dá se říct, protože nám padla 83. No a dáme si další balíček a bude to balíček dvou zástných zavých hráčů. Já jsem úplně přelít, ten se měl dá už dříve, protože tady je skoro 100% šance, že nic nepadne. A board to samozřejmě nebude, bude to Bosňan, takže to typu Kolašinace a bude to kdo? Vyšča. Tak Vyšča. Tento balíček, který opět neúspěšný, no a proč jsem ho poslal na přestupovou listinu, jsem nechtěl. Sisoko ten nic stát nebude, ale my ho i tak pošleme na přestupovou listinu a mrkneme se na další balíček a EA, prosím, já vás tak prosím, aby už něco padlo, prosím, no tak.
tohle si nezasloužím, takovouhle smůlu. Fakt takovouhle smůlu si nezasloužím a my se vrhneme na prémiový balíček zlatých hráčů. Bez walkoutu. IF-ko, jo, to je ono. IF-ko, i když to není walkout, tak IF-ko se hodí. A je to EZ-ko z AVŠe, Tomá Spina. To je ono, IF-ka jsou naprosto v pořádku. Takhle, kdyby to šlo furt, tak bych to bral, jakož prostě IF-ka jsou IF-ka. Když se podíváme, tak on dokonce stojí nějakých 15. Tak já hodím rovnou na ten sprly, spolu s ním nám padl tady nějaký borec z Valencie, nebo nějaký, je to Soler, ten není úplně neznámý, a Martinez. Jinak tam mám ještě něco v duplikátu a to je všechno z tohohle toho balíčku. Tento balíček, i přestože tam nebyl žádný walkout, tak je velice úspěšný, jak už tam byl inform, že tohle je první balíček z těch celkových 22, co byl vlastně úspěšný. To je nádhera, co? No a když nám zjí padl teď board, tak teď by mohl padnout walkout z tohoto prémiového zlatého balíčku. Tak pojď, walkout to nebude, takže nic, ale i jevko by se hodilo, a on to bude no board, pesočko, Aziz. No to není úplně walkout, to je 76, to by muselo být o 10 over víc, aby to byl walkout. Ale tento borec nic nestojí, dám nic, interes, nic, no a opět jako říkám vždycky, ozvu se vám, až to rozstřídím. Dvě týmové kondice, to je jediný, co z tohoto peku si fakt cením. No ale teď nás tady čeká posledních 7 balíčků, který už jsou vážně dost nabitý. A tady už bych fakt rád něco viděl. Takže EA. No tak. Tady už něco musí padnout. Tady už něco prostě musí padnout. Já vím, že už to říkám dlouho, ale prostě by mělo něco padnout, aby to bylo aspoň trošku fér. A my se podíváme na další prémiový balíček za těch hráčů, který vám minule padl inform a tentokrát to walkout nebude. Říkám to po 23. walkout to nebude, inform to taky nebude, ani je to český brankář Pavlenka 82. 82 to není tak špatný, jako mohlo to být určitě lepší. Ale 82 není zase tak hrozný rating, ale v tomto případě to vůbec nemá vliv na jeho ceně, jakože jeho cena je Quixelová. Vrsialko, ten něco stojí, tak přece aspoň nějaký hráč, který má hodnotu možná boardu, možná jsem se jenom překoukl, ale třeba něco bude stát. A teď to vypadá, že i tento borec Inter bude mít nějakou hodnotu, takže já ho hodím taky na přestkovou listinu a za chvíli se vám ozvu. Já upřímně doufám, že mi vyjdou místa na transfer listu, ale byl bych rád, kdyby to vyšlo, a my se teď podíváme na opět na prémiový balíček zlatých hráčů. Walkout, pojď. Je to normální karta, Německo, SOZ-ko, Arze... No. Ezul. Mesut, proč zrovna ty? On stojí 20 tisíc, ty nějaký omyl, ne? Kdyby stál tolik. No ale pokud stojí, tak já ho vážu na přestupovou listinu. A tím pádem to asi tak špatný hráč není. A Kork nemá hodnotu. Takže tento pak je určitě úspěšnější, padl nám tady walkout. A já jsem rád, že nám ten walkout padl, by to možná nevypadalo, když prostě když vidíte walkout a vidíte, že je to Arsenal německý, tak prostě víte, že už to není dobrý. A když vám padne Ezel, tak to prostě nechcete, protože to je za nejlevnější walkout, co může být. Ale vypadá, že v tuto chvíli alespoň něco stojí, což by bylo hodně fajn, a já ho tam teda potom hodím. Takže jak si můžete všimnout, jako hážu na trh Devrie za 5200. Mezitím se nám prodali už dva hráče, a to ten Inform a Ezel. Za chvíli se prodá a už se prodal i Síle. Máme 49 tisíc a teď máme před sebou ještě pár balíčků, takže ten pack, teda takže teď ten pack opening se trošku zlepšil už a já doufám, že to půjde ještě nahoru a my se teďko podíváme na prémiový balíček hráčů premiéry, pojď. Walkout to nebude, nevadí, teďko jsme měli walkout, stačí mi board, bohatě, a je tady board, francouzský LKčko Martial! Tak to je dobré, to je hodně dobrý super sub, tak tento hráč se nám bude moc hodit. Ten se nám bude hodně hodit. No a sice jako v duplikátech, tak to už asi nebude tak dobrý. A já to nějak uložím a pak se vám ozvu. Poslední 4 balíčky. Pojďme pokračovat v tomhletom pekleku. Teď byl jeden walkout a po něm jeden hráč, který něco stál. Tak pojďme. Budeme pokračovat
dalším premiovým balíčkem hráčů Premier League. Bez walkoutu. Bez walkoutu nevadí, nevadí. A bez boardu tak to už trochu vadí. No a je to... GD, pokud se nemělím, co se nedíval. A je tomu tak, a vypadá to, že tady budou i jeden duplikát, který ho mám, myslím, že bohužel neprodejního, takže půjde ano, půjde za nula. No a my to budeme muset potvrdit a čekají nás poslední tři balíčky. Ty vole, tyhle ty balíčky jsou dobrý už a začneme mega balíčkem, nebudeme to moc protahovat asi. Já věřím, že tady něco padne a že si vyděláme na toho Aubu, jelikože já když tak podám svýho hroťáka, jelikože já nemůžu najít ideálního hroťového útočníka, ale walkout to nebude, takže ta šance na to je malá. Nějaký inform vypadlo třeba, je to aspoň board. Kagawa, po druhý Kagawa, takže duplikát. Kdyby s ním ještě něco bylo, je tady s ním ještě Moreno, tak to je pěkný. Moreno ale nic stát nebude, to je snad nejčastější board, co vidím u všech youtuberů, že padá. Ten snad padá neustále. Diallo vypadá, že ne, že nic nestojí. Tady z těch hráčů to vypadá, že nikdy nic stát nebude, no a nás bude čekat poslední dva balíčky a tady už doufám, že něco bude, protože tady už by se mohlo poštěstit výborně, tři kondičky, to se vždycky hodí. Tyto změny pozice nic nestojí. Poslední dva balíčky, které mají hodnotu myslím, že 25 tisíc. A tak bych vydal i ten walkout za 25 tisíc. Úplně v pohodě, klidně, ať mám ještě dva mesutové. To by mi bohatě stačilo. Tak pojď, který otevřeme první. Let's go, prosím. Jej, let's go. Bez walkoutu. Bez boardu! Ne, dokonce bírky, no to si děláte prdel. Ne. To snad ani není možný. Tak já to kašlu, že ale já s vám musím za chvíli, protože já se z toho musím dostat, tohle to není možný, já už fakt nevím. Poslední balíček, jako to na ten takový úplně nebyl tak příšerný jako ten minulý, ale jestli byl úspěšný, to určitě nebyl, jakože jeden workout a jeden inform, to fakt není dobrý. Z toho do toho počtu balíčků to prostě není dobrý a já doufám, že teď ještě něco padne, pokud ne, tak to prostě není dobrý a uvidíme. Bez walkoutu, takže za to bylo pro dnešní video všechno, na Aubameyanga asi mít nebudeme, normální walk, normální ten, brankář, no, šťastný ty vole, šťastný, k čemu bude šťastný, kámo, to není možný, nám fakt nepadlo vůbec nic a spolu s šťastnými tady je Ryan Stein. Takže za to bylo pro dnešní video všechno, já se vám loučím, doufám, že vám padlo něco lepšího než mě a u dalšího videa čau.